Selena Gomez mnohé překvapila, když v aktuálním rozhovoru prozradila, že se s Víkendem rozešli v dobrém a zůstali velmi blízkými přáteli. Ona dokonce použila termín nejlepšími přáteli. Tak určitě, a proto se navzájem přestali sledovat na Instagramu, že? Liam Payne sice moc času se svým synem netráví, ale i přesto touží po dalším dítěti. Cheryl na to má trošku jiný názor. Chce se vrátit ke zpívání a dost možná i co by porotkyni do britského X-faktoru. No tedy chudák maličkej, mít za rodiče workoholiky není asi dvakrát ideální a drahé dárky to opravdu fakt nevynahradí. Ed Sheeran prozradil, že Beyoncé každý týden mění svůj e-mail a tak málem nevzniknul jejich společný duet. Zpěvačku totiž nemohl sehnat. Nakonec se mu to podařilo a nová verze hitu Perfect je na světě. A to je perfektní. Celebrity často dostávají od fanouškům podivné dárky. Občas ale i oni sami netypické dárky rozdávají. Třeba takový Sir Elton John dostal od Eminema erotickou pomůcku. A rapper na něm rozhodně nešetřil, byla totiž posetá diamanty. Elton potom dodal, že s partnerem ji nikdy nepoužili.